Baby, co děláme? Nebo. Nebo. Vydobuju? Můžu být těšený. Jsme na veterině, možná. Kdybychom odebrali krev, zjistili, jestli léčba byla úspěšná nebo ne, a myslím, že nebyla. Jsem tomu, že se pořád škrabe. Ježiši, ježiši, klepeš, neklep se. O, blbám se úplně. Zvládneme. Takže vrátili jsme se taky, byli jsme na Batman versus Superman, konečně jsem to po měsíci, teda původně jsem chtěla jít na premiéru, ale nějak to nevyšlo. Filmám, kde chci říct. Dala jsem burger, ne, cheeseburger. A to není burger? Není. Ne? Jeden cheese je strašně malá věc. Jo, ale je to pořád burger. Ty jsi 11 hodin večer si dáš burger. A kdo si ještě další dá burger? Víš, co bylo nejlepší na tom filmu? Trailer na Civil War. Ne. Já ti myslím, že to je pátý vlčí. To bylo taky dobré. Ty vole, tak já už to sama. Já nikam nejdu, jako. Ty do mě nenávají. Sežel svůj burger. Jinak jsme dneska byli teda s Gordem a s Petem. A teda s Filou, no. Všichni nám Ark. Jsme byla postižená gruba. Já ho nehraju. Ty ho nehraješ? A co jsi tam dělal? Včera? Včera raidoval si mi base. Já ho žiju. To je rozdíl. Hlavně včera večer ještě, že já ten Ark moc prožívám, já už ho hrát nebudu. A pak večer, jak to tam rozvíjel. To, že to hrát nebudu, bylo přesně, že jsem to ukončil. To je, jak jsme dostavili ten novej plášť, pak jsem to vypli a říkám Batej, víš co, mě začalo na té hře až moc záležet a to je chvíli, kdy to musím vypnout a už nehrát. Takže v podstatě mě už na té base nezáleží. Když mi kdokoliv rozbije, mě to se mnou to ani nehne. Bohužel, kluci, jako váš čas je prdelej, ale... Oni to, že jste oproti mě, víte? Tak už jsme jednou base raidovali. Proti mě, na co jsi prdelej. Co se týče filmu, tak mě se celkem líbil, jako byly tam takové místa jako... What the fuck? Máš to radši na sebe. Ono, totiž to je pro lidi, kteří to znají trochu, ty komiksy, podle mě, protože tam byly určité části, kdy to prostě pochopí fakt jenom lidi, co znají tady takhle okolí to univerzum a takhle. Takže jako byly tam pár míst, které byly pro mě taky hluché, ale tuto prostě věděla a pochopila. Byl jsem jednu chybu. Jedna jediná chyba, která mě fakt strašně srala. Celý tom filmu. Supermanové červený oči. Já nevím, jestli jste si toho všimli. Oni to nebylo to správně naklíčovaný. Ta tečka se pohybovala jinak než ty oči. Fakt jo. Několik na tohle jel úplně mimo snímek. Fakt úplně. Úplně mimo. Já se jsem Supermana všimla spíš těch hnusných přegelovaných hlasů. To byl odporný. On když měl čepicu, tak byl takový hezký chlap, ale jakmile mu udělali ten odporný účes, tak to byl fakt hnusný. Chyběla mu kudrlinka. A kudrlinka mu chyběla. Takže to je Superman, tohle to je Man of Steel. Se nikdy kudrlinku nemá. Ten je metrosexual. To je stejně odporný, jako je to jedno. Tam prostě chyběl Thor. Byla tam Wonder Woman, co tam měl. Že to je kapitán Stark! Stark, kapitán Amerika, ty vlastně to. Mimochodem, existuje crossover, kde jsou Marvel proti DCčku. Jakoby Justice League versus Avengers. A je to vyložení, to bylo ve spolupráci s těma dvouma prostě nakladatelstvíma nebo těma komiksovýma tvůrcema, že udělali pár příběhů založení na tom, že se tam mixovali ty postavy. Já bych ten crossover udělal. No, ale až se naučí DCčko udělat super rodinský filmy. A co ty, Pepe, jak jsi to udělal? Wonder Woman super. Batman dobrý, Superman gay. Superman gay.
musím říct, že mně se Superman líbila. Jako mně se líbila ta jeho role. Byla míň dětská, než to Man of Steel jako takový. To byl hrozný ufňukánek, hrozný kreten. Tady byl ten kreten Batman, víš? Ne, tady se mi zdálo, že ten dospěl. Rozhodoval se líp a měl takový jako sebejistější sklony. Ten byl naprosto nevyrovnaný. Půl hodiny mlátím Supermana s jedním přesvědčením a pak kvůli Marta. A najednou se rozhodne a změní kompletně celý pohled a dokonce o něm řekne, že je jeho přítel. Jako sorry, kde to jsme? To je jako kdybych já se porval s Galuem, totálně si rozbili hubu a on pak řekl třeba Baty a já. Proč to řek? Dělej, proč to řek? No, Baty, kdyby kdy už je Eliška, že jo? Já. Protože ty vole. Je tvoje máma! Je tvoje máma! A já, fuck this shit! To je velivnej krasové. Pointa je, že Batman mi nepřišel... pointa je, že v tom kompletním jakoby příběhovém prostě složení, jak to bylo nastavený, se mi nelíbil ten rychlej převrat, jako ten zlom. Podle mě to nevysvětlili dostatečně, proč ten Batman najednou, protože jako zmínil rodiče a on jenom... Když by proti němu stála ta velká obluda. A najednou by řekla Mortar. A řekne, proč to řek? Proč? Mortar. Dobře, tak jo, já jdu od toho pryč. Čau, kluci. To je můj kámoš. Já jsem něco chtěla říct, a i potom jsem to úplně zamlouvila. Sorry, ale je to pravda. Mimochodem, 11/7. Docení. To nedává smysl, ale filmová hodnocení nedává smysl. Viděl to. 11/7. To neděli dál. Já se zbytkem to neumím. Co se mi směje? Pod 50? Počkej, pod 50 z 10? Igor chudák ten úplně ještě přemýšlí. Co blázní? Když 100% je 7. 100% je 7? A proč je 100% 7? Jsme Francouzi, ty jo? Proč ne? Francouzi mají fakt mají do 7 nebo do 8, jak se ní pošel. No, nevím, já vím, ale oni takhle nějak hodnotí ty hry úplně. Oni jsou divný. Ještě paně, tak proto jsme dostali Black Hole, tak mohou znám. Úplně jsem na streamy. No, dostala poslední, mimochodem, jo. Protože prostě rozmazlená holka přišla a řekla, já chci toho Batmana s kilímkem, ale paní, tady neprodáváme už, to už je vyprodaný. Ale já ho chci, tak vytáhli z vitríny. Supermana, jako Superman, měli jenom Supermany, Batmany už neměli, vytáhli z vitríny posledního Batmana. No a má ho. Jo. Pak ho tam ucucává. Já jsem vám neucucával, a tak zkuste v té tmě se prostě trefit, tak občas... Chudák. Já myslím, že Bruce Wayne je celý šťastný. Myslím ta nejchudá. Aspoň myslím, že to nejco jde než své rodiče. Ježiš, to je fakt. Mohl bys jako udělat nějaký mashup? Marta, a teď jako tam projíždí prostě... Ten počítač Fialu. A najednou Fialu počítač. Tak toho nesmí pamít. My jsme si to udělali stranu, jak tam s ní házela s tou Wonder Woman ta zrůda a úplně. Vítr, déšť, mimozemská potvora, uče stále drží. No jo, přesně, to je geniální reklama, protože ona tam, že... Když na ní tam prostě rozmlátila, ona se postavila a ty vlasy prostě úplně krásně prostě drží, jak to, ještě ten výraz, jo. A dobrá scéna, jak tam ležela na Aero, ha, tak pojď, jo, to bylo dobrý, to bylo fajn, tak dobře, tak jdem na tu holku, víš, tak prostě. A nic, asi to. Asi už půjdeme domů. A teď Zootropolis, prosím. Zootropolis, s králíčkem. No a je to jako jeden z nejlepších animátů tu letos, co ještě co jako zatím byl, tak jsem zvědavý. OK. Ale to už asi nestíme, protože znovu půjdeme do kina, tak dřív jako vydáme další hru, než... Vždy 0,60 nebo na dejzetkový den. A hlavu prosím tě ke kameře. Kouká do kamery? Jo. Zkus víc výraz, jak uslyšíš ty cvakájí, jo.
to je děsivé. Počkej, tak zase tyhle, nemusíme, to jsem bych mu nechal umístil, bych to někoval. Jsou to nahý fotky. Prostitutka, babuška, blět, kurva. Mámku je bála, blět. Ale takže tady je můj homey pixel a my za chvilku pojedeme na Černý most a budeme si cestou pouštět nějaký nemocný beaty. Pustíme si nějaký nemocný beaty a možná nám nějaká baba rozdupe kazeták a my řekneme ty pryc a ona ne a my uvedeme, nebo nás malem rozcupuje. Bude to Libec, bro. Je to Libec, bro. Je to fakt Libec, bro. Natoč baty. Hele, baty, cítíš to? Já taky ne, tak musí vařit. Toč mi to, že to má kameru. Půjdeme se podívat na baty, baty už tady na nás. Má krásný pohled. Tady tohle přijelo na víkend. Tady tohle moje... Tohle pořád otravuje, ty vole, čtou ty hnusný perverzní povídky. Baty, baty se nelíbily naše perverzní povídky o černých. Ne, ani vaše recenze na anální koliky se nelíbily. Nebyla baty, naše... Baty slušně, je to tvůj vlastní vůbec. Ale to ti vlastně pochopí, jak seš kuchyni, co? Tady vidíme baty v jejím přirozeném prostředí. My můžeme vidět, že baty ne, mi trhá tričko, ale stejně. Mě to začepali, že je to rozmazaný. Homie 7 mě má, Homie 7 to pohlídá, zvládne. Baty se bude natahovat a stejně se nenatáhne, protože můj Homie 7 protože Homie 7 je vyšší než baty. Protože Homie 7 pohlídá mobil. Má. No víte co? Vidíte to, že vyšší než já, hraň mi to. Ty jsi naštvala, že jsem dál nemohla, ale nás rozcupovala. Co devět. Tady máme moučného červíka, a tady máme džolka. Džolu. Koukej. Ne, počkej. Počkej. To je číslo dvě, pojď. To křupe. Dobré to je. Kvído. Vidíte já taky. Jsi červa. Jsme rozostření, protože máme o světla. Dobré to bylo. Dobré to bylo. Dobré to bylo. Jú. Ještě, že? Tačilo. Už jsi dneska měl moc. Kvído. Vítám tělku. Vítelku. Čus. Ahoj. Došel nám balíček. Tak jdeme rozmalovat. Je dlouhej, lehkej. A prej, jsem slyšela něco o Black Hole, takže jsem tady dotáhla fialu. Fakt. Že by konečně i něco pro mě. To asi ne, ale kromě cookies. Chci, abys mi záviděl, až se budeš dívat, jak to bude pro mě. Aha. A já jsem dalekové nechty. A nechci si se... A co kdybych to udělal já? Ne, mají balík. Teďka vidím, že je to formulám, tak prosím. Wow. Co to je? Máš to průvodní dopis. Dopis. Co to je? A teď se tady máš nálepky, to ti mám vykreslené. To je Selborne. Selborne, kafe, Black Hole. Ty jsou nálepky, na kterých jsou ještě obrázky. Místo dopadu. No tak přiši na dopis. Jo, dopis. A co já vlezu? Milá slečno Baty, tak to je pro tebe. Milá slečno Baty, jak se máš? Po dlouhé době... po dlouhé době jsem se dopol... Po dlouhé době jsem se kdo pokopal... Po dlouhé době jsem se dokopala k odeslání plakátu, který jsem ti slibovala celkem dlouho. Mezitím jsem na Black Hole. Odehraných nula... O, jsem odhraných o 40 hodin víc a mám wow. O 2200 více úmrtí. K Indiánovi a Black Hole jsem si dostala celkem zajímavě, když jsem měla docela na nic období. Ve škole mě neměli moc rádi a hledala jsem něco na zlepší nády. Tak se našla Indiana, nepamatuju si přesně, jestli to bylo poprvé, co jsem viděla Indiana, protože jsem ho viděla už trošku dříve. Ale to je jedno, bohužel se mě víc do dopisu nevejde. Mega bych se rozepsala. Aha! A co podpis? A já vím, odkud to. To je od Lily, která chodí ke mně na streamy pravidelně. Lily! A vždycky při mých streamech hraje... Lily!
A vždycky při mých streamech hraje Black Hole. Lily. Díky, já si to vyvěsím do naší nový, úplně nový kanceláře. Počkej, kterou ještě nemáme. Martin Drota a jeho boty, jo. Počkej, kapitola druhá, to jsou rozepsané jedné kapitoly. Místo dopadu. Rybka Fernek. Jdi na to, draku, yeah. Ukecená Auriel. Krystály, černá skřínka. Vždycky asi popsané, co v jednotlivých kapitolách vlastně je. Tak jo, tyjo, to je hezký. To je celý Black Hole v kostce na papíře. To boží. A fakt skvělý, díky moc. Tak děkujeme moc, děkujeme. Tak moc hezký. Tak se mějte pěkně. Díky moc za dopis. Díky moc, Lily.